захватите территорию. Опасность! Минометы! Определите положение цели. Устраните цель. Охраняйте цель. Tady si mám vzít, ten. Lepší, co lepší? Ten po 40, no. Daj. Ty vole. Co to je? Co to mám? Taky 3-4. Oj. Kosti třasy, vole. No. Hele. Kosti třas. Digitálky. Tak jo, teďka. Rozkynuješ? Ne, počkej. M3? No, M3. Kolik zásadníků? 3, 4, 8. Tak moc? 5. Ten 8. Atakovat! To je všechno vleze, tak víc. 13. Matoch máš? No, Matoch. Matoch.
Batoh. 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 Na čaj, vole. Kaž? Tam ten čaj? Jo, je. Rek. Je to na tanky. Ale, 10 sekund. 4,5. Přijde nás to bude. Můžeme? Kuku. Majstere. No počkej. Začerní ten ksit. Ne, co to má ještě? Ještě rouško, ani to, ale. Bude jezdit na motorce, ne? Asi. Pročelně to nebo. No. To ne. Už to bylo. Naskoj ho nějak. Na přes hubu něco. Roušku, korona, není to, víš? Moment, moment. Nemám obrazek nože. Tam z není? Aha. Ještě lopatku. Jak jsi to? Lopatku. Ale mi lopatku, lopaťáku. Co to je ještě? Gáš? Uhum. Hřebíky? Ne. Vypáčím tank. O, tak je. Nebudem, no. No, to ti stačí, lopatka. Dej si do batohu zase. Se nevleze? Počkej, si tady nechám. Pistol. Tak, tak, tak. Aha. Není. Když jsem zvracel. Co to mám? Maria. Boxer, výborně. Teď se mi tam vleze, ne? Čekej. Boxera tam dal. Tam? Vleze? Jo, pistoli. Enter. Co to je?
na gang? Enfieldka, chcesz lubić? No właśnie, chyba. 5, 6, 7, 8, 9. Vitalu. Ouais. C'est une limite. Oh. Druhý, velí, první, třetí, velí, první, Bažanti. Čtvrtý, velí, první, pátý, velí, první, šestý, velí, první, pomocník, to bude sranda. Kam teď? Šest? Tank? Družstvo, nástup!
protivník. Jejda. Daleko před náma. To je celé rozhubané. Ukrátce měli, že to nespadne. Vy jste šli pěšky, ne? Boří, máš to? Barevné čvorečky. Můžeme respawnovat. Always. Jaj. No, nic.
Nemá čas. Nemá čas. Druhý, velí, první, čtvrtý, velí, první, pátý, velí, první, šestý, velí, první, sedmý, velí, první, osmý, velí, první, devátý, velí, první, desátý, velí, první. Velím já. Šarmena máme. To je 34, nebo budeme zkoušet. Nevím. To byl masakr. Druhý, čtvrtý, pátý, nástup! On se nevlezal. Třetí, pošli souradnice! Tam kolik? Další? Jo, pak je. Thank you.
Jasně, a i pěchota. Thank you.
vzdále. Thank you.
není blbec. Minové pole. Ajajajajaj. Kolik nás je? Jeden. Super. Druhý, velí. První, třetí, velí. První, čtvrtý, velí. První, pátý, velí. První, šestý, velí. První, sedmý, velí. První, osmý, velí. První. Stačí 8. Co to máme? Co to bylo? Ty zbytky? To je zbytek. Pojď tanku. Mají padat. Druhý, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Thank you.
druhý, třetí, pátý. Schovej se! Jejda. Kurva, pátý. Tigr. Schovej se, to je volní. A tygr taky, ne? Yeah. Jo, trefa. Třetí. Pošli souradnice! Mě nužná pomoc. Prejme si čas. Kurva! Třetí. To dostal. Mluvím rusky? A. Jelej. Kdo to je? To je Němec. A. Tak nic. Druhý. Velí. První. Třetí. Velí. První. Tam letadlo do vzduchu. Čtvrtý. Velí. První. Pátý. Velí. A. První. Oni jsou, jo, počkej, je pošlo. Tamhle, co to je? Druhý, třetí, čtvrtý, nástup! Toto? Jenom tady Spitfire, ano? Mám. To je veliká, ne? Vzít to. Thank you.
Běž. Jaj. Co je, autopilot selhal. To je Spitfire, má podvozit, no, hodno. Kteří? No. Thank you.
Aha. Мне нужен врач. Druhý, velí, první, třetí, velí, první, čtvrtý, velí, první, pátý, velí, první, šestý, velí, první. Družstvo nástup! Thank you.
Ne, ne, tam. Zvuka na 4 sekundy. Co to? Bílou, ne? Už to budu dosad. Díra. Taká ruina. Taky Hitler, Adolf Hitler, není Adolf, Adolf Masatel, co tam? Který měl Němci satelity? Zapad. Dobrý tele. Tank. Co šrek? Tam? Není. Vzítí.
Aj. Družstvo. Přesun na. Od nás. Čeká. Doleva, střední vzdálenost, protivník, doleva, střední vzdálenost, protivník, doleva, střední vzdálenost, protivník. Co vy chcete? Šestý. Hlase! Příjem. Pátý. Slyšíš? Příjem. První. Pozor, protivník. Od tebe, blízko. Mám nechtěc. Gib mi Deckung. Sakra, nemám munici! Ale Němci. Hodí granát. Ne! Hej, co se stalo? Mě trefil? Na tom leží někde nebyl. Za co? Takže jenom granát. Já už jsem byl na hajzlu. Jufa, kde je zdravotník? Anglicky mluvící Němci. Aspoň se všichni dorozumí. Co se je něco? Bude to naší. Tož kde jsi, Boušu? Jufe! Ne, do hlavy! Do hlavy ne! Božíku! Co mu je? Ty má covid, nebo ne? Jufe! Medik je tam zašitý do prdele. Aaaa,
No. Prdlačky. Jsem na... Masakra. První protivník. Bože, počkej, mě respawnuje, ne? Jsem v říti. Aha, to jsou Němci. To není jeho moc? Však tu je on ještě. To jsou všechno Němci, aha. Kde ten zdravotník? Přemnožili se Němci. Co budem dělat? Jufé. Nemám munici, bacha. No jo, kde je medik? To posrali nebo co? Počkej, Moji nohavica. Druhý, velí, první, třetí, velí, první, čtvrtý, velí, první, pátý, velí, první, šestý, velí, první, sedmý, velí, první, osmý, velí, první. Myslím, že jsme nějaký raketomet, budeme pěšky, to je zabavnější. MP40. Nebo něco. Enfieldku? Pro Enfield. Vojstné. Ale má, to je jebat. Enfield? MK1? Ne, MK3. To je lepší. MK3 asi, ne? Dělají na bordel všichni. Družstvo, nástup! To řídí, ještě tam, já budu dozadu. Jedu tady. Počkej. Já chci dozadu. Thank you.
osmý. Vystoupi! Jo, všichni vystoupí. Druhý. Ne, druhý, třetí. Přesun směr! Před náma! Protivník. Před náma. Střední vzdálenost. Aha.
Mann getroffen! Mann getroffen! Sedmý. Pošli souradnice! Protivník. Před náma. Střední vzdálenost. Před náma. Střední vzdálenost. Protivník. Protivník, střední vzdálenost. Před náma! Sakra! Nemám munici! První. Přebírám velení. Bacha! Šestý. To schytal. Sakra. Někdo mě dorazil? Jich nějak moc, ne? Se přemnožili zase? Aha. Něco hromadného ničení. Co to máš? Prém? No. Hm.
Třeba. Vestana Bren. Není, ne? Ofici... ne... Gazmask? Heavy. Tak. Enfield? Ne, lopatka. Aha. To má opačně? Když to má opačně? To se otočí. Ta zbraň. No. Druhý, velí, první, třetí, velí, první, čtvrtý, velí, první, pátý, velí, první, šestý, velí, první, sedmý, velí, první, osmý, velí, první. Je auto? Nebo takové? Ježiš, to tam... Družstvo, nastoupit! Thank you.
Tak letí nebo neletí? Tak co tam dělají? Na co čeká? Druhý, nevidí? Třetí. Útočit bez rozkazu! Druhý, třetí. Přesun na 2000 metrů. Leďte, nebyli. Ježíš. Vystoupi! Je, tady je plavé.
Ten utopil. Kousla ryba. Žálok. Čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Útočit bez rozkazu! Tam je. Nikdo. Pojďte všichni. Čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, bunkr. Pohyb! Pohyb, pohyb. Jste? Aha, to opačně. Hovno. Co to je? Který má stíhače? Kde ten druhý? No pojďte, pojďte, pojďte. Počkej.
Že to nefunguje. A co teď jako? Podstavec je nefunkční. Aha. Ukaž. Tam nic nevidím. Aha. Podstavec nefunkční. Nefunguje. Rovno. Družstvo. Do formace! Kde jste? Čekají. Formace hňupy. Aha. Trochu nahoru. To jsou Němci nebo Angličani? Tak toho jsem blbý. Oni jsou tady? Oni jsou v tom. Jejda. Jak jsi na tom? Už je to? Jo. Jo, běhat. Pauza. Jsem schovat. Jsem schovat. Pauza.
Jít. Oběd. Počkej, oběd. Obrázek pro oběd je... No, ta kuchyň. Pojď tu. Polní kuchyň ta je. Je to německá kuchyň, to nevádí. Tam, tam nám dají taky. Tam nám dají taky guláš. Teď je oběd, pauza. Bad.
Mhm. To je situace? No, no. Všude Němci. Aj. Jsou? Můžu, nesi. Já nevidím. Co? Po schodech, ne? Fuj, to jsem se lek. Pojďte. Můžu. No, kdo půjde? Kdo půjde první? Aj, aj, aj. Nejlez. Temná komora. Aha, co? Ještě. Šindej. A hovno. A tak to nějak moc? Oj. Já to hodím. Oze, jo, letělo. Aha. Ach ja. Mann getroffen! Oh ja. So? Keine Panik! Feuer wieder! Aber nicht cool. Jednou panitou. No milé. Je.
нужен врач. Clear. Move left. Move 100 meters. Front. Cover it. No. První. Pozor! Od tebe, blízko. Nemám munici! Nemám. Čtvrtý, velí, první. Pátý, velí, první. Šestý, velí, první. Sedmý, velí, první. Osmý, velí, první. Čtvrtý, pátý, nástup! Thank you.
je v okně. Tady je. Cílej, ne? Jejda. Jajda. To je usný. Usnul. Mě nužný vrač. Kde jsou? Kde je zbytek? Daleko ještě. Dojdou. Kousek. Seriózné ranění. Меня попали. No, tak co je? Nikdo mě nezvedne? Seriózné ranění. Tady se zasekl. Můžu zdřímnout. Jdu tankem. Kde se tu vzali? Ježíš. Hup! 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 Hup!
Šestý zemí. Nástup! Thank you.
slava. Nástup!
rychle. Yeah.